Jen jsem se ptal. Vlastně ho spálím. Co to děláš? Co děláš? Mlč. Nastup si, jedu s tebou. Zavezeme ho na skládku a spálíme ho. Ale proč? To je jenom moje věc. Nastup. Nebo jsi mrtvej. Nastup. Jedem. No tak, tady jsou smlouvy. Co? Zmizel? Asi mu vadila provize, ale je nejlepší na trhu. Promiňte. Pacientka se probudila. Vy jste nás ale vylekala. Frijolito se na vás ptá. Chce vidět babičku. Může? Ne, ale udělám výjimku. Jak je vám? Jako bych se probudila z dlouhého snu. Dojdi pro malého. Přiveď ho, dcerko. Ignacio. Je to poprvé, co jste mě tak oslovila. Ano. A teď upřímně. Je to vážné. Mám právo to vědět. Je to můj život. Nebo to, co z něj zbylo. No tak dobře. Je pravda, že dělají testy kvůli vašemu srdci. Nemůžu vám nic víc říct. Buďte trpělivá. Jak dlouho tady budu? No, běžně jde asi tak o 72 hodin. Byl to infarkt. Potom uvidíme, co dál, ale všechno jde skvěle. Bude to v pořádku. Když se něco stane, opatrujte ji. Margaritu. Ano. A jejího synka. Musíte mi slíbit, že se o oba postarat. Evangelino, já... Žádám vás o to. Prosím, postarejte se o Frijolita a Margaritu, ano. Vím, že ji milujete. Nejsem slepá. Slibte mi to. Dobře. Postarám se o vaši dceru a vnuka. Ať se děje cokoliv, postarám se. Dále? Můžu dál? Ano, ale nezůstávej tu dlouho. Musí si odpočinout. Jak se vám daří? Jak se dá. Díky. A nikdo jiný už za mnou nepřišel? Ahoj, tati. Jak se má nejmilejší taťka v okolí? Nemám peníze. Ne, nechci peníze. Co Evangelína? Je v nemocnici. Jdu ji navštívit. Ale přišla jsem ti říct, že za tebou někdo přijde. Kdo? Temo. Otec mého děťátka. Ten lenoch, co mi onehdy vyhrožoval nožem? Ano, ten. Temo, jsem připravený ho přijmout. Je moje babička moc nemocná, maminko? Ano, broučku. Maminko? Povídej. Může jít do nebe? Kdo léčí tvou babičku? Ty?
Věříš mi, že když řeknu, že brzy, už brzy si ji odsud odvedeš? Na čo? Slibuješ mi, že moje babička neumře? Pojď sem. Jasně, slibuju. Rosita říkala, že přijdeš. Co chceš? Chci se omluvit kvůli tomu s tím nožem. Tak to nepřijmu. A ty donutil se s tebou vyspat. Co si to o mně myslíte? Drž se do Rosity, mého vnoučete a těchto míst, rozumíš? Rozuměl jsi mi? Nebo ti to mám vysvětlit? A stála uprostřed ohnivého kruhu a bodala do panenky nožem a říkala mi, zabij Margaritu, zabij ji. To, co jsi mi teď řekla, je velice vážné. Ta ženská je moc nebezpečná. Ano, ať se Margaritě nic nestane. Můžete něco udělat? Teď musíme zneškodnit kletbu té ženské. Mm-hmm. Můžete mi dát ochranu, abych ji předala přítelkyni, ano? Ano. Ale nejdřív budeme bojovat proti zlu. Miluju tě, Evangelino. Zlouby své duše tě miluju. A ne, nejsem zbabělec. Miluju tě. Říkal jsi něco, Pedro? Ne, nic. Máš žízeň? Ne. Můžu mluvit s Margaritou? Prosím. Řeknu jí něco důležitého. Ano, ovšem. Hned jsem zpátky. Já tě také miluji, Pedro. Margarito, chci tě vidět. A díky, Pedro. Jak je na to? Výborně, výborně. Dostane se z toho, je to silná ženská. Podívejme, kdo je v nemocnici. A vy taky. Znáte se? Ano, ano, známe se. A také znám tebe. Co ty tady děláš? Jedna kamarádka má tady matku. Pedro, neřeknete pánovi o svých synech? Co to znamená? Zeptejte se, Francisco Reyesi. Tady ten pán má pro vás jeden příběh. Velmi zajímavý. O dětech. Jen povídejte, poslouchám. Proč, mami? Proč si Ignácia žádala, aby se o nás staral? Protože jsem unavená. A když jsem tady, měla jsem spoustu času přemýšlet. Neumřu, aniž by se Ignácio dozvěděl pravdu. Mami, tohle mi vůbec neříkej, mami, ne. Najednou všechno vidím jinak. Proč pořád tak lhát? Zavoláš ho, nebo zavolám sama? Mami, nikoho volat nebudeš. Pardon, mluvíte o něčem důležitém, odejdu. Ne, doktore, zůstaňte. Ano, paní, prosím. Nedovolte, aby se provdala za vašeho bratra. Nedovolte to. Promiňte. Řekni to už. Řekni, kdo je Frijolitovým otcem. Otcem dítěte? Margarita je jeho matka. A otcem je... Kdo, paní? Kdo je otcem Frijolita?